Vašem. So I'm here today to talk about the mud caves in California. Takže já bych se rád s vámi podělil o vlátivých jeskyních v Kalifornii. These kind of caves are a rare type that can most likely only be found in California. They're the only ones that they know of. Jsou to velmi atypické, vzácné druhy jeskyní, které v podstatě aspoň jsou známé pouze z Kalifornie. These mud caves are in a place called Arroyo Chavirano. Nachází se v oblasti, jejíž jméno je napsané zde. It's in a park called Anza Borrego, which is 200 miles southeast of Los Angeles. A nachází se v jednom národním parku, který je asi 240 mil, tak dejme tomu 300 kilometrů na jih od Los Angeles. No, 350 kilometrů. Arroyo Chavirano is a Spanish word for wall wash, because of the walls, the high sand walls, and the wash that lies between them. Ale ten název, který Jonathan zmínil, to Arroyo Tapiado, je ze španělštiny a znamená něco jako wash. Wash is another name for a dry riverbed. Dry riverbed. Jo, takže je to něco jako soutězka nějakého kanionu, nebo kudy proudí řeka. And since this is located within the desert, the riverbed spends more time as a dry riverbed than as a river. A protože to je vlastně poušť, je to kompletně vyschlé, tak to víc slouží pro řidiče, než pro řeku. Tak to kolik to je vyschlé. The special thing about this area is that the sand in this area is made of a material called gypsiferous clay. Prosím, ten základní materiál bude nějaký sádrovec nebo vápenec nebo něco takového. To je ten základní, z kterého se skládají ta hornina, která se tam nachází. Which is a mix of sand, clay, and gypsum. Jo, takže je to skutečně tedy z nějakého jílu a nějakého vápence, tedy sloučená hlodina. And it's special because when it is wet or when it is dry, it is very hard as rock. A když je suchá tato hlodina, tak je tvrdá jako skála. And when it is wet or moist, it expands to almost 3 times its original volume. A když nasákne vodu, tak zvětší objem až do trojnásobku. And it is also very sticky when wet. A když je vlhká, tak je také velmi lepivá. And it also another special property is that it easily disperses when in water flow. So when there's water flowing, it easily travels with the water. A když po tom povrchu stéká voda, tak se velmi snadno rozpouští. And so the caves are formed through erosion by heavy rainfall. A ty jeskyně se vlastně formují díky silným dešťům a erozí způsobenou těmi dešti. And so when there's periods of heavy rain, the water collects into these washes, the dry riverbeds, and it forms temporary rivers. A když jsou silné deště, tak se ta krajina vytváří pomocí podle těch dešťů a ta voda se schraňuje do nějakých jezírek a vytváří takové nahodilé řeky. The rain cuts deep channels into the sand or into the mudstone. Ta proudící voda tam skutečně zařezává hluboké kanály do toho kamene, nebo toho jílového kamene. And eventually the channels get very deep. A ty kanály, ta koryta spíš, jsou velmi hluboká. And the walls become unstable. A ty stěny potom nad nimi tak jsou velmi nestabilní. So that when it rains, when the top of the wall expands, it collapses in onto itself. A tak vlastně ta krajina se hodně přetváří, protože ty stěny kolabují a padají. And this forms a ceiling that forms the cave.
A tím, jak ty stěny potom kolabují, tak uzavírají vlastně tu jeskyni. And the rain continues to erode within the cave and forming caverns and different cave features. A jak ta voda stále proudí tou jeskyní, tak vytváří různé dutiny a prohlubně a jeskyně. And in the end, you have a cave. A pak nám najednou vznikne taková jeskyně. And the erosion does not stop here. The rain continues to change what the cave looks like. A ty ještě neustále vlastně mění tvar těch jeskyní. So what water, when it comes through the ceiling of the cave, forms sinkholes. A když třeba ta voda proudí skrz strop, tak se vytváří takové to jako sinkholes, něco jako máte v březu otvor, kdy vypouštíte vodu. And sometimes it comes to the side and creates something that looks like a skylight. A nebo to vypadá jako takové to světlíky, které jsou takové šikmé stěně. And eventually, when there's enough rain, the ceilings of the cave collapses and the cave returns to become a canyon. A stejně tak se může stát, že pokud ještě pokračují, jsou silnější, tak ta jeskyně se celá zbortí a zase se to vrátí do tvaru toho kanionu. And sometimes it leaves behind bridges made out of stone. A někdy z té části zůstane takovýhle most. And there are many caves in this area, and each one has different names that are named by their explorers. A v té lokalitě lze identifikovat několik středních kanionů tady na té mapce. And they have interesting names like Chasm Cave or Little Mud Cave or Carrie's Big Mud Cave. A vidíme, ty názvy mají nějaké vyjádření těch tvarů, které jsme si třeba i popsali, tak je tam nějaká jeskyně s tím světlíkem a nějaké, dokonce je tam vodopády mlátivé a tak dále. And there's even one called the Bat Cave, where it's the best place to find bats. Right? Bats. Oh ja. A v těch jeskyních je to ideální místo pro pozorování netopírů.